a já bych byla ráda, aby můj následovník měl připravenou silnou věcnou shodu s akademickým prostředím a mohl už zpracovat paragrafové znění. Co se týče těch změn, tak v rámci té novely zůstává, že pravomoc prezidenta pořád jmenovat profesory tady zůstává. Je to podle vás dobře, nebo byla jste za tady tuhletu změnu? Tak já se přiznám, že jsem nebyla jako právník a legislativec přítelem toho, abychom na konkrétní situace reagovali změnou zákona nebo na konkrétní postup konkrétního prezidenta. A v tuto chvíli se spíš těším na to, že bude jmenování profesorů bez problémů. Dá se také říct, že za ten poslední rok, který uplynul akademický, tak všichni profesoři byli jmenováni. Samozřejmě stále běží soudní řízení v případě dvou profesorů, kteří tady ještě vedou soudní při. Nicméně já předpokládám, že na začátku akademického roku, který bude tentokrát startovat v Praze, tak s Českou konferencí rektorů probereme tu aktuální situaci a určitě budu činit konkrétní kroky. Vy jste sem přijala na konferenci v rámci teda Právnické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Budete tady i přednášet případně o čem? Tak já se těším, že na začátku konference se vezmu slovo a samozřejmě vylíčím nejenom, co v novele je, ale především, co není, a vyjádřím se rozhodně k situaci ve vysokém školství a budu určitě se snažit přesvědčit všechny účastníky konference, že vysoké školy a vzdělávání na vysokých školách je jednou z mých priorit a představím konkrétní kroky, tak jak cítím, že by se směrem k vysokým školám měly dít nejenom z hlediska financování, ale také z hlediska, bych řekla, nastartování kariéry mladých akademiků, aby opravdu ty nejlepší odborníci zůstali v pozicích odborných asistentů, abychom měli mladé vědce. Tohle je určitě velké téma.